Začíná být vysoká inflace ve Spojených státech problémem. Kterou společnost možná čeká ve Spojených státech zákaz a čeká akcie Tesla další propad? Taky o tom to bude řeč dnešním díle investičního momenta, jako vždy se spolu takovou lehčenější formou. Podíváme na to nejdůležitější, co se stalo na trzích minulý týden. Tak pojďme na to. Tohle memečko tady používám docela často, musím ho samozřejmě vždycky upravit podle té aktuální inflace, ale musím říct, že ta aktuální inflace ve Spojených státech stále je opravdu vysoká. Samozřejmě ten dlouhodobý cíl centrální banky je srazit tu inflaci někam na 2%, a to je víceméně cíl všech centrálních bank, všech těch západních zemí, ostatně i u nás je ten cíl kolem 2%. A jádrová inflace ve Spojených státech je stále 3,8% a je potřeba k tomu dodat, že se tak trochu zasekla. To rozhodně představuje problém pro ty další měsíce a samozřejmě ve Spojených státech opravdu ten život je extrémně nákladný, na to se ostatně podíváme hned teď. Tohle slovíčko teď také používám relativně často, opravdu ty ceny ve Spojených státech stále rostou více, než by si trh asi přál. Ostatně i ten růst mes je stále velmi vysoký, někde kolem 4,3% v tom meziročním srovnání. Proto, aby ta inflace spadla na 2%, tak potřebujete růst mes a maximálně o nějaké 3%. Takže stále ten trh práce opravdu působí velké problémy, je dost možné, že ta inflace letos pod ty 3% nespadne. Tak pojďme se ale podívat na to, co bylo reportováno za ten únor 2024. Celková inflace byla nakonec 3,2%, trh očekával nižší číslo, někde kolem 3%, a je potřeba říci, že ta headline CPI, kde je započítáno tedy úplně všechno, že opravdu zasekla, už někdy od července se pohybuje mezi 3 a 3,7%, takže opravdu to není moc pozitivní, ten progres se tedy víceméně zasekl. Když se podíváme na to, co způsobuje tu inflaci, tak opět to jsou ty staří známí, zejména to jsou náklady na bydlení, téměř 6% meziročním srovnání, to opravdu je vysoká hodnota. A také opět náklady na dopravu. Je potřeba říci, že docela výrazně opět ve Spojených státech rostou ceny pohonných hmot, což rozhodně prodražuje právě tady dopravu. I elektřina stále roste docela výrazným tempem, potom ty ostatní složky toho CPI už nejsou tak žhavé, dokonce ceny použitých aut a tady některá paliva docela výrazně zlevňují, to je rozhodně pozitivní, ale samozřejmě ty nejdůležitější prvky té CPI inflace jsou náklady na bydlení a tady transport a také jídlo. Pokud tyto položky nebudou nějak výrazně zlevňovat, tak opravdu je dost možné, že se té nižší inflace ve Spojených státech jen tak nedočkáme. A samozřejmě vyšší inflace působí velké problémy pro americkou centrální banku v tom rozhodování, kdyby měla snížit úrokové sazby. Já jsem tady vytáhl ty pravděpodobnosti na 4 příští zasedání, tak se na to pojďme podívat. Na tom březnovém zasedání, které bude už příští týden, tak je naprosto jasné, že ty úrokové sazby nepůjdou dolů, cokoliv jiného by asi bylo obrovským překvapením. Prakticky stejná situace je i na tom zasedání 1. května. Vidíme, že 90% trhu očekává, že ty sazby zůstanou zachovány. To vlastně souzní i s těmi proslovy zástupců centrální banky. Velmi zajímavý už je ale pohled na červen. Vidíme, že tady už pouze 35% trhu očeká, že by ty sazby byly zachovány. A potom 58% trhu očekává jeden cut, dokonce tady 6% očekává už dva cuty. Zajímavý je také pohled na červencové zasedání. Stále tady 16% trhu očeká, že se ty sazby snižovat nebudou a už vlastně vidíme 85% očekává jeden až tři cuty. Já osobně si myslím, že opravdu bude centrální banka rozhodovat mezi červnem a červencem. A vzhledem k těm datům ohledně trhu práce a také vysoké inflace si začínám myslet, že možná ty úrokové sazby spadnou níže až v tom červencovém zasedání. Tohle to samozřejmě může působit na posilování amerického dolaru, může to působit ostatně i proti americkým indexům, také proti zlatu. Když se tady podíváme na index S&P 500, tak je potřeba říci, že ta reakce na tu žhavou inflaci byla docela smíšená. Viděli jsme například docela výrazné výprodeje a potom index se opět podíval výše a víceméně si opět téměř udělal historická maxima. Tady to opravdu bylo velmi těsné. Poté byla korekce po PPI, viděli jsme producentskou inflaci, která byla také trošku žhavější, než jsme očekávali. Proto to může působit trošku nelogicky ta reakce indexu, ale myslím si, že indexy opravdu se měřily zejména na tu jádrovou inflaci, která byla 3,8% a stále tam nějaký ten lehce pozitivní progres byl, protože opravdu ta tendence stále je lehce sestupná, ze 4 jsme spali na 3,9, teď 3,8. Je dost možné, že pokud ta tendence bude takto pomalá, ale stále sestupná, tak je dost možné, že tady to budou brát pozitivně a že si třeba v budoucnu udělají ještě další historická maxima. Už po několikáté bych tady chtěl varovat před akciemi Tesla. Je to něco, co tady řešíme dlouhodobě a viděli jsme, že od té doby jsou pro akcie Tesla extrémně propadly. Letos to je dokonce nejhorší akcie z indexu S&P 500 od začátku roku odepsala nějakých 30%. Je dost možné, že ten aktuální kvartál u Tesly opravdu nebude moc povedený.
Tesla by měla na začátku toho příštího kvartálu oznámit, kolik vyrobila a dodala nových vozů. A Tesla má docela problémy, zejména v Číně. Během února vyrobili asi 60 tisíc nových vozů. To je vůbec nejnižší číslo někdy od prosince 2022. Je potřeba ale říci, že tam byly oslavy nového roku, takže je to docela pochopitelné. Ale velké problémy jsou v té továrně v Německu, kde dokonce někdo založil požár a tato továrna je několik dnů mimo provoz a ty náklady by se měly vyšplhat do stovek milionů dolarů. Takže pro Teslu to není moc pozitivní a ty čísla za ten příští kvartál by opravdu neměly být nějak super. To samozřejmě si myslím, že dobře popisuje tu minulost u Tesly. Tehdy jsme viděli u Tesly podobné FOMO jako u Nvidia. Opravdu Tesla šla až to the moon. A teď opravdu kdo kupuje Teslu, tak myslím si, že to je jako chytat padající nůž. Tesla má opravdu spoustu problémů. Zejména na ní tlačí ta čínská konkurence, zejména automobilka BYD, která stále snižuje své ceny a Tesla na to musí opravdu reagovat. A výrazně pak padají marže a to samozřejmě investoři sledují každý kvartál. A viděli jsme posledních několik kvartálů, že ta marže zaostala za očekáváním a potom Tesla prošla docela velkými výprodeji. Tady vidíme vývoj akcí Tesla od začátku roku, vidíme opravdu obrovský propad z nějakých 263 dolarů, téměř o 100 dolarů níže. Je potřeba říci, že ty propady mohou ještě pokračovat. Opravdu teď kupovat Teslu je jako chytat padající nůž. Ač osobně jsem relativně pozitivně naladěn u Tesly v nějakém dlouhodobějším měřítku. Myslím si, že to využití umělé inteligence a také ten robotický program má velkou budoucnost a může to být něco opravdu obrovského v budoucnosti, tak myslím si, že teď aktuálně Tesla je velmi riziková. Však mi dejte vědět, kde si myslíte, že Tesla zakončí tento rok, jestli to bude výše než je současná úroveň, nebo jestli se opět podívá na nějakých těch 100 dolarů, kde byla vlastně ke konci roku 2022. Tak tady máme opravdu velmi zajímavou situaci z minulého týdne. Americká sněmovna reprezentantů totiž odsouhlasila zákaz sociální sítě TikTok. Je potřeba říct, že to ještě není definitivní. Tento zákaz ještě musí potvrdit Senát a potom to musí podepsat Joe Biden. Ale myslím si, že to není nereálné, že by opravdu mohli ve Spojených státech zakázat TikTok. To by samozřejmě bylo extrémně pozitivní pro Metu, pro Facebook. Tam bych asi očekával docela zajímavý růst cen akcí. Ale potřeba říct, že pokud to opravdu schválí, tak TikTok bude muset do 6 měsíců najít nějakého kupce ve Spojených státech a prodat opravdu ty své aktiva ve Spojených státech. Samozřejmě Spojené státy jsou tím největším trhem na světě právě pro tuto sociální síť. Opravdu by to bylo obrovský problém a je dost možné, že právě Meta by z toho obrovsky těžila. To je to už asi 2 týdny staré. Určitě si vzpomínáte, že Meta měla obrovské výpadky, nefungoval Facebook, Instagram, možná ani WhatsApp. Elon Musk se do toho krásně trefil, trošku si přihřál svou polívčičku a je potřeba říct, že opravdu X bez problémů fungoval, takže já třeba osobně jsem tam také byl. Když se podíváme na akcie Mety, tak tady vidíme ten obrovský gap směrem nahoru. Tehdy to byl do výsledku Nvidia vůbec největší nárůst, co se týká kapitalizace u americké společnosti v historii. Od té doby se Metě skvěle daří a myslím si, že pokud opravdu zakáží TikTok, tak Meta může jít ještě výrazně výše. Když tak mi dejte vědět, jestli používáte TikTok a jestli jste pro ten zákaz, jestli si myslíte opravdu, že to zneužívání dat amerických uživatelů, jestli je to realita, anebo jestli si myslíte, že opravdu TikTok je neškodný a rádi byste ho dále používali. Závěrem si čím moment a tradičně patří kryptoměnám, tento týden opravdu nebude výjimkou, mám tady několik zajímavých statistik. Bitcoin si samozřejmě udělal opět historická maxima, dokonce už 73 tisíc dolarů, opravdu těžko říct, kde se ten růst zastaví. Je potřeba říct, že celková kapitalizace Bitcoinu už přesáhla 1,4 bilionu dolarů, až to srovnáme s celkovou kapitalizací stříbra, tak už je Bitcoin větší než stříbro. Opravdu neuvěřitelná statistika, samozřejmě se mi tomu nechtělo věřit, ale pojďme se ještě podívat na to, jak se Bitcoin srovnává s ostatními aktivy. Teď to vidíme, že dokonce Bitcoin je 8. největším aktivem na světě. To je úplně něco neuvěřitelného. Už tady překonal stříbro, metu a tady máme několik akcí a největším aktivem je zlato. Nevím přesně, jak se počítá ta kapitalizace, samozřejmě nevíme, kolik zlata ještě je dostupné, ale je dost možné, že Bitcoin brzy překoná všechny tyhle společnosti a bude opravdu tím digitálním zlatem. Bitcoinu samozřejmě extrémně pomáhají ty ETF fondy, lidé do toho sypou peníze, potřeba říct, že moc nevyprodávají. Takže aktuálně na tom bitcoinovém trhu je mnohem více kupujících než prodejců, což samozřejmě pomáhá té ceně výše a výše. A tady vidíte srovnání grafu vlastně těch 11 schválených ETF na Bitcoin a těch peněz v jejich správě v miliardách dolarů. A tady vidíme největší ETF GLD na zlato. Vidíme, že tam je prakticky stabilní ten objem peněz ve správě a vidíme, že prakticky ty ETF už mají větší objem peněz ve správě než zlato. K tomuto se vyjádřil i Michael Saylor, šéf společnosti MicroStrategy a jeden z těch největších zastánců Bitcoinu a ten říkal, že Bitcoin zničí zlato. Říkal, že Bitcoin má samé výhody, které má zlato, ale nemá jeho nevýhody. Ale musím říct, že ta korelace v poslední době mi opravdu přijde bližší Bitcoinu se zlatem než s technologickými akciemi. Určitě si vzpomínáme, že v historii Bitcoin velmi koreloval s technologickými akciemi. Teď spíše řekl bych, že opravdu reaguje na to,
na co reaguje zlato a Bitcoin tak potvrzuje tu svou pověst digitálního zlata. Tak a teď mám takový katastrofický scénář, který na sociální síť X publikoval známý investor Bill Ackman, několikrát jsme ho tady už probírali. Ten říkal, že opravdu ta vysoká cena Bitcoinu donutí lidi více a více těžit. To zvýší vlastně náklady na energie a jejich ceny, zvýší to inflaci, oslabí to dolar a dále to bude podporovat poptávku po Bitcoinu. Cena Bitcoinu tedy podle něj půjde až do vesmíru, stejně tak ceny energií, bude obrovská inflace a bude opravdu krach ekonomiky. Říkal, že opravdu možná by si měl koupit nějaký ten Bitcoin. Je to docela katastrofický scénář, ale podle mě není úplně smyslný. Však mi dejte vědět, co si o tomto myslíte. Ostatně minule jsme si tady ukazovali, že cena Bitcoinu podle Fidelity by do nějakých 20 let měla být 1 miliarda dolarů, takže není to asi úplně nereálné tento scénář. Tak a tady krátce jenom vývoj Bitcoinu v posledních dnech. Viděli jsme, že několikrát dosáhlo opět na ty historická maxima, ty jsou aktuálně téměř 74 tisíc dolarů. Teď tady v těch posledních hodinách vidíme docela výrazné výprodeje, opět řekl bych, nějaké velryby vybírají zisky, ale je dost pravděpodobné, že se Bitcoin opět podívá výše a dost možná si zase stanoví nějaké historické maximum ještě výše. Meme coins se tady moc často nevěnujeme, ale dneska bych udělal rád výjimku. Je tady nový coin, který se jmenuje Zincoin. A je potřeba říct si, co to je Zin. To jsou takové polštářky plněné nikotinem a jsou extrémně populární ve Spojených státech. Podporují to lidé jako Tucker Carlson. A je potřeba říct, že se to šíří extrémně mezi mladými lidmi. Pokud používáte Instagram, taky dost možná jste to tam zaznamenali. Opravdu spousta lidí to teď sdílí, spousta lidí to používá. Je potřeba říct, že tahle věc má teď svoji kryptoměnu. Tak ta kryptoměna se jmenuje Zincoin, což je pochopitelné, byla uvedena na trh myslím 6. března, takže nějakých 10 dnů ani ne. A tato kryptoměna za tu dobu vzrostla o nějakých 120% tady na 0,13 dolarů. Takže tady jasně vidíme, že to je opravdu něco neuvěřitelného. Kapitalizace této kryptoměny je asi 90 milionů dolarů. Skoro si říkám, co nám brání každému v tom udělat si opravdu nějakou kryptoměnu na něco, co je opravdu zrovna populární, nějak to propagovat na sociálních sítích. A pak samozřejmě můžete mít něco takto cenného, ale je potřeba k tomu ještě jedním dechem dodat, že tyhle si pump and dumps jsou extrémně rizikové a může na nás přijít SEC, takže bych předtím zároveň ostatní varoval. Příští týden stále máme výsledkovou sezónu, už se opravdu ale blíží konec kvartálu, ale máme rozhodně zajímavá jména, bude tady Nike, bude tady General Mills, Micron, GameStop, tak uvidíme určitě zajímavou volatilitu, ale budou extrémně zajímavé události na makroekonomickém trhu, zejména budou úrokové sazby ve Spojených státech, v Japonsku, v eurozóně se dozvíme CPI, Velká Británie také úrokové sazby CPI, v Číně budou retailové tržby a také nezaměstnanost. Já vám děkuji za pozornost, tak už když se nás budu těšit příště, mějte se krásně. Na shledanou.